Čus lidi, tady je okurkář. hlásím se s dalším botnu v tomto pořadí už deváté, kde se podíváme na peč 1.16, co nás čeká v březnu a střípky ze supertestu. Takže uh, zůru do toho. Peč 1.16 přijde tuhle středu 2. března a v někdy v ranních rodinách uh, budou zpřístupněný servery. Uh, nějaký preview o aktualizaci už bylo, této aktualizaci se objeví vylepšení a vyvážení map, na to se podíváme podrobně, protože to je asi největší změna, která nás zajímá. Bude další sezóna hodnocených bitev, která bude probíhat od příštího pondělí 7. března na 14 dní a na konci této sezóny přepokládám, že už nám velmi rychle vydají 114 SP2, což je poměrně zajímavý, někdo by mohl říct podle předchozích playtestů, docela silný čínský věžový TDčko, to, působí to trošku takový jako grill na steroidech Glass Cannon, ale s perfektním kanonem. A samozřejmě začíná Battle Pass sezona 7, o který byly minulý od News, takže já vás odkážu tam, pokud vás zajímají nějaké detaily, jak to celé bude probíhat. A tady je, co jsem říkal, odstávka 2. března od 1. do 7. a dostaneme den prémka. Navíc jako vždycky. Takže bez nějakých delších okolků se pojďme podívat na změny map. O změnách map už bylo od News 5, ale protože jste určitě nechcete klikat na jiný video, tak já vám to schrnu v rychlosti. Tady budou se měnit mapy Siegfriedova linie Erlenberg a město duchů a bude přidán režim útoku v náhodných bitvách pro určité mapy. Siegfriedova linie se změní tím, že pro tu jižní bázi, což když se podíváme na mapu, jo, je tady ta báze, mění se tenhle ten roh té mapy, z větší části, to je vlastně velmi výrazná změna v této části mapy. Uh, je zde přidán bunker a je zde přidán nájezd a tento bunker, byl odstraněn za podporu toho nájezdu. Jo? Takže tenhle ten bunkr, který je, je posazený trošku dál, je vyměněn za tenhle ten bunkr, který je posazený trošku víc k tomu poli. Jsou tady dva stromky, který pravděpodobně, když si šikovně schodíte, tak vám to dá dost kama. Schová se za to možná jednu, dvě TDčka a jste schopni nějakým způsobem krejt přístup z toho pole. Jak moc efektivní to krytí toho přístupu z toho pole bude? Těžko říct, protože samozřejmě na této tý mapě tady vlevo, kde to není moc vidět, je spousta kopečků ale dám vám to ten, uh, tu možnost prostě nějakým způsobem trošku možná i bezpečnějíc snipit sem, protože když si nejedete tady do těch pozic, tak light, který sedí většinou tady v tom křiví vás spotne, tady už jste mimo jeho range, takže dá to určitou, pozici, určitou takovou předsazenou pozici, jak bránit, uh, bránit tu, nejpadá to, že tady bylo lehce přemodelovaný ty terén, tady vznikla trošku menší vlna, vidíme Tenhle ten nájezd do toho města mě se líbí, protože většinou, když z téhle strany pušu, tím tak se tady zaseknu a mám problém s tím to tady projet nahoru, protože tady je ten debilní val, ta debilní zek, za kterou musíte najet a, můžu a můžou vás střílet tanky zprava, zatímco když tady bude ten halda plus ten barák, tak se s tím bude dát možná něco dělat. Tady máme pohled z vrchu, jak to bude vypadat. Jo, tady zmizí tahle mulda, přibude tady ten barák, to znamená, že se bude dát o trošku hůř, asi střílet do toho města, z toho pole. Ale zároveň zajímavá změna je tenhle ten roh tady ten roh v této pozici je docela silný, pokud se vám sem podaří dostat tank, který má dobrou věž. Samozřejmě že to střílet, jo, tenhle jsou dírou v té zdi, tam je takový V, jako parcel, tam chybí co se dá střílet, ale není to úplně garantovaná rá. A ty tanky, které hráli tady v odsaď, tak které měly poměrně silnou pozici na ten Haldon a vy vlastně jste měli problém ten tank v odsaď vykopat. A v podstatě měl tady spoustu free shotů, mohl různě spotovat a tak dále a tak. Samozřejmě se rozhodli dopředu, tak už byl na ale tahle ta zeď poskytovala docela velký cover. A tohle to taky není úplně nízký. Takže to, že tady zmizí tahle ta šílenost, znamená, že se i ten tank bude dát líp pušnout, protože pušnout ten tank občas tady přes ty muldy byl problém. Takže za mě tady změna vypadá docela pozitivně. Tady to máme ještě ukázaný z vrchu, jo, kde vidíte, že v podstatě tady to šílený zamuldový prostě bylo rozdělaný. A Uh, vypadá to fajn. Dál tady je změna tohohle toho růžku, kdy místo této divnomuldy nám sem přidali trošku haldown Jo, a ještě tady zmizel strom. Nevím, proč zmizel ten strom, jestli někomu vadil. Těžko říct, jestli se za to někdo mohl schovat, ale pamatujete si, že tady z té pozice, tady se poměrně blbě píkuje, protože na druhé straně oni mají vokínko, mají tam takový haldovník, za který se můžou schovat. A můžou vás spálit tím, že nám tady přidali haldown, umožnili z této strany trošku, trošku líp hrát. Na druhé straně města, což je v podstatě to je ten roh, na který se díváme odsud, že to je tamhle. Tak tady zmizel strom. Tady zmizel strom. A myslím, nejsem si úplně jistý, to, ale myslím, že to ten strom, který když jste měli TD nebo tank se schopnou depresí že? tak jste tenhle ten strom schodili směrem na to město a mohli jste tady vzadu stát a mohli jste palit ty chudáky na druhé straně. Tady. A aniž by vás spotli v podstatě dřív, než jste vystřelili, myslím, možná, že se tam dal najít i double bush při vhodným v postavení, tak úplně té pozice nejsem. Takže tady zmizel strom. Možná, že zmizení tohodle a tohodle stromu na sebe navazuje právě to, aby tady nemohl stát tank a zadarmo prostě tady něco farmit do toho města. Dále nachází se změna v režimu útoku, že ty báze se přisunou blíž k sobě a blíž k městu. Nebo no, báze, ty spovny což by mohlo útočícímu týmu pověc, protože přece jenom tady osadě to poměrně daleko a tanky, které se narodili tady, měli poměrně rychlej ran na to uh, obsadit tyhle ty pozice a v podstatě ten nepřátelský tým do města nepustit. S čímž může souviset i ta změna tohoto toho nájezdu, kde v podstatě uh, bude schop možnost tam líp pro něklo. Je otázka, jestli to překreslej, protože tady vidíme, že i v té nové možnosti je tady prostě nakreslený furt ten starý bunkr. Tenhle bunkr teď posunutý trošku sem a tady je samozřejmě ten nájezd, jo, tady je barák, není tady můda, tady to trošku vypadá jinak. Ale to už jsou detaily. Na mapě Erlenberg přechází, dochází ke změně této pozice, kdy v podstatě rušej tenhle barák. A nevím proč, jestli byl tak silný, Jediný efekt, který to má, že stanky, které teď budou sedět tady, budou mít daleko větší pozici na to, jak střílet tohle náměstí. To znamená, že tady, když bude nějaký tank sedět do Haldownu nebo tady, prostě kdybyste chtěli píkovat pozorou, sidescrapovat, tak samozřejmě oni na vás tady budou mít mnohem lepší rány. A z téhle strany nevím, jestli je to takový rozdíl. Případně i tady odsud, jo, tady taky jsou jo, Haldowny. Občas se to pušuje, když máte rychlej tank s dobrou, víš, jak pušnete sem, zamknete v podstatě soupeře v téhle straně. Uh, nevím, nejsem úplně fanu, že nevím, co má tahle změna, protože myslím si, že znevýhodní tuhle tu stranu a zvýhodní tu druhou stranu, co se týče shotů, cross shotů do toho města, což mi nepřijde úplně fair, protože na druhou stranu do toho města, z jejich města, z té jejich strany se ne nedá, nedá moc crossovat. Další změna, kterou jsme mohli lehce vidět v té předchozí uh, variantě je, že tady přibude barák, místo týdatý chajdy dají prostě plnohodnotej nějaký hotel, nějaký guest in, a tím v podstatě zase víc nemožněji tankům z té jižní báze, nebo z té, ne, to je severní báze, z té severní báze, z té báze, která je tady vlevo, pálit sem nahoru. Jestli si pamatujete, tahle strana, tady ty baráky, ta jejich pozice a tak dále, prošla už několika iteracema změn, protože tady v první iteraci toho Erlenbergu v podstatě všichni najížděli do těch vokínek, tady je taková cesta z této strany, nebo koukáme, tak pod tou kamerou je v podstatě silnice, z barákava k té řece. Tam se vždycky všichni nasáčkovali, v podstatě cokoliv se spotlo tady nahoře dostalo, ale absolutní gigarektáž. Tohle to by mělo, si myslím, opět znemožnit určitý palebný úhel, ale víme, jak jsou lidi vynalezaví a jsem si jistý, že tam brzo zase nějaký zvláštní divný úhel, kudy vás budou trefovat, najdou. Další změnu, kterou tady máme, je uh, změna ve, ve uh, střetnutí Kdy ta báze uh, byla změněna Tady vidíte, že původně byla báze tady, teď tady není. Je možný, že by vymazali moc střetnutí z týhle mapy. To by tady mohlo být napsáno. Uh, provedli jsme několiv úprav pro standardní útok. Tak je možné, že tady... Nevidím, nevidím, kam přidali tu bázi. Nedokážu říct, ale přijím, že tohle byla báze na střetnutí. A pak je tady ještě jedna věc a to, že tady zmizí nějaký sníh a tady přibude nějaká lehká muldička na hull down. Možná to bude mít vliv, že se na to, za to dá něco schovat, nevím, nepřijde mi to dost velký, ale možná nějaký nižší tanky s, dobrou, s, dobrým pancířem halu a věže to dokážou, dokážou odrnit. Tak, v městě duchů uh, změna uh, v, v režimu útok, Kdy nově je báze v podstatě tady v té části, uh, kde je takový ten heavy flank přestřelovací prostor a tady dole pod tím barákem prostě se jak kdyby se jste chtěli vět do garáže. Ten val, pokud jsem správně pochopil, zasypali a myslím si, že to je právě z toho důvodu, že jsem přesouvají tu vlajku. Protože te teďkon tahle situace, uh, ta nová, bude daleko víc nahrávat útočícího týmu. Obranářský tým měl v této uh, situaci obrovskou výhodu. Protože ta mapa byla na Openu, byste nemohli kepovat jinde, myslím, že ten kruh končí, takže jste nemohli kepovat prostě za těma barákama, museli jste kepovat tady. No a samozřejmě tady po levé straně, kde tam už vidět obrázek, tak je obrovské množství bušů, mult. A pokud jste se prostě dostali sem z jedné nebo z druhé strany, tak většinou na druhé straně čekali ještě nepřátelé a rozsekali vás. Takže tahle mapa pro útok byla absolutně, ale absolutně nevýhodná. Myslím si, že tohle z ní možná uděláš absolutně výhod absurdně výhodnou mapu na útok, jo protože když se podíváte na ty pozice, kde to dokážete kepovat, je tam spousta míst, je tam spousta překážek. Já nejsem zastánce toho, aby v kepu bylo spousta baránků, za který se dá schovat. Ale útok střetnutí jsou taková výjimka, většinou prostě jako nejde, nejde to dát moc jako jinam. No. A... Ale každopádně tahle ta věc bude zasypaná, tím pádem už se tam nebude dát schovat nějaký tank se šíleným haldaunem. Uvidíme, jak moc to změní heavy play na tomhle flanku. Zároveň byly přidán režim útok ve dvou mapách, a to je Reacher a Step. Uh, tady máme Step, kde tady je útočící tady je obranářský tým a tady v podstatě máme na Reacheru, kde se bude bránit báze ve, v místě, kde je uh, střetnutí. Myslím, že to je tady taky. Uh, nejsem úplně jako fanoušek tady toho rozložení, Nemůžu, nedokážu úplně odhadnout, takým směrem se to bude hrát, ale přijde mi, že v obou dvou situacích mají obránci neskutečnou výhodu. Záleží na tom, kde přesně tady budou ty spovny, protože obránci si jsou schopní obsadit tyhle ty muldy, případně jsou schopní obsadit tadyhle místa, vytvořit tady obrovský crossfiry a dobít tohle nebude žádná sranda kor, když prostě ještě dokážete vtipně bránit z toho hradu v nejhorším případě. Myslím si, že pro útočící tým bude důležité, aby obsadili tohle, vytvořili tady nějaký crossfire. Otázka, jestli se tam stihnou vůbec dostat případně potom hrát tady přes ty body, možná natlačit nějaký tank do kepu, vidět, jak to dopadne, ale nikdy nevíte, že jo, ale nepřijde mi tohle úplně cool, ale kde můžeme říct s naprostou jistotou, že to jihem nepůjde, je útok na stepy, protože tady z ty hory na jižní části mapy jsou naprosto famózní a známí tím, že když se pušuje na standardu, na publiku, touhle stranou sem zajedou tři tanky a v podstatě celý tempu zastaví. Pokud to zahrajou dobře, ty hráči pokud se leknou, takže já, bych to viděl, já bych to viděl úplně stejně. Sem najedou dva, tři rychlí metky, dvě, tři rychlí metka, nějaký light tady bude drandit, v podstatě zamknout tuhle stranu. Pušnou to z téhle strany, bude jaký problém, ale myslím si, že to bude mnohem jednodušší, to pušnou prostě, že ve velké síle prostě se rozjedete tady. Problém je, že tohle to trvá tak strašně dlouho, že možná ty obránci stihnou vzít tyhle ty čtyři šutry půl z kole a vy se stejně nikam nedostanete a nakonec to stejně nedopadne vůbec dobře. Nevím, nemyslím si, že tohle ani jeden z těch dvou módů bude uh, speciálně výhodný pro útok. Uh, přijde mi, že tyhle to jsou mapy, které zrovna mají tak extrémní kemp posty, že to není úplně cool. Možná, kdyby to nějakým způsobem třeba otočili. Uh, že by tu bázi vrazili sem dolů nebo dali třeba někam sem. Těžko říct. Uh, to jsou změny, hlavní změny, které nás čekají v pači 1.16, a to jsou ty mapy. Uh, Vidíte, můžete mít stejný názor, jako já, můžete mít jiný názor, to vám nikdo nebrání. Uh, můžeme, můžeme zjistit za dva dny, že to bude všechno úplně jinak, že to tady prostě vždycky rozstříli. Uh, každopádně, další věc, co nás čeká, jsou uh, přehledy o tom, co se bude dít v březnu. Máme tady MDŽ, takže tady bude opět v pátek nějaký speciál, budou nějaký dropíky, uh, které budou probíhat samozřejmě od pátku až do pondělí nebo až do úterý, podle toho tady od 4. do 9. že asi do úterý, nebo do úterýního večera. Uh, je možný, že na nějakých stránkách ženských streamerů, Kipinka, Niky, možná uh, Sovej, já nevím, jak jsou, neznám moc ženských streamerů World of Tanks, moc to nesleduju, takže vy určitě víte. Je možný, že budou zapít zase nějaký speciální dropy na nějaký to Sakura Kamo. A tak dále, samozřejmě pokračují dál Twitch dropy. Který už máme zpřístupněný i u mě na kanále díky Kvarimu, Takže pokud budete chtít, můžete čučet na dropy. U mě. A tady máte uh, irské štěstí. To je další věc s GI Joe, kde budeme moci získat nějaký uh, emblémy. Tady budou ještě nějaký XP na posádku a tady je takzvaná zkušenostní horečka, to znamená, že když budete hrát s, s nějakým tankem dokola, tak dostanete po nějaké době nějaký XP bonus, což se dá použít při, při boostování XP posádky. Plus nás čekají dva turnaje na Twitchi, kde budou asi nejspíš taky nějaký dropy, bude tam nějaká kvalitní gameplay. A to už samozřejmě všechno znáte. Tak, to je takový rychlý přehled, co nás čeká v březnu. A poslední věc, co jsme měli na seznamu, je sneak peek na supertest. Máme tady mapu Outpost, kterou si určitě pamatujete z Recon misí. To je ten průzkum, kde jsme hráli. Je to tam mapa, kde v podstatě tady byl nějaký hrad, Většinou se to rozhodlo o tom, kdo dokáže dobít tohle, protože tahle zóna byla absolutně neprůchozí. Bylo tady spousta camp postů. Tady ta strana na ty metka se v podstatě téměř nevyužívala. A Vegečko se rozhodlo, že tuhle mapu vrátí na supertest, předělají a pošlou nám ji zpátky do recon misí. Takže je možné, že se zobrazí v recon misích někdy v budoucnu. A budeme doufat, že v trošku lépe hratelný podobě než předtím, protože na posledních rekon byla tahle mapa, pak tam bylo to zvláštní letiště a pak tam byla ta zimní mapa. Z těch všech mi ta zimní mapa a to letiště, teda z těch všech zimní mapa a letiště byly relativně OK. Přišlo mi, že to letiště bylo lepší než ta zimní mapa, nicméně bylo moc roztáhlý. Možná ho trošku zkomprimují, možná to trošku změní. Přišlo mi to taková malinovka s daleko víc jako uh, prostorama ke krosu, ale Rozhodně se obě dvě ty mapy daly hrát, co se nedalo hrát, bylo tohle, tady to extrémně záleželo na tom, jak se rozjel váš tým a jak, jakou jste měli techniku. Pokud jste prohráli boj o tenhle hrad, v podstatě jste měli po bitvě. OK, to je pro dnešek všechno, já dík, že jste to dokoukali a pokud jste to koukali právě teď, což je pondělí večer, tak jsme na Twitchi, tak se přijďte podívat. Jinak se budu těšit u nějakých dalších What news, Čus.